Můžeš. Zebra 12, Z Počkej, 50. počkej. Musíš mi říct všechny velký písmena. Jo, a takhle prostě, tady toto, abych to měl Já hned, to napíšu do chatu. Ale to je strašně vtipný, kámo. tak to je, no a to si neuvidím. Ty píčo. Zebra 12, Z55, Peoplesons. Co je, nechce se ti? Ne, jo. Já jsem měl něco nastavoval ještě. Jsem tady. Dal play, nebo ne? Jo, už jsem se spawnul. Aha, tak já taky. Už to. Ty jsi někde, jo, prostě někde seš. Asi nevíš, kde seš, že? Já to taky nevím. Já jsem úplně někde v píči. Musíme se najít. Já tě poznám asi. Měli bychom vidět své niky. Kde seš? Počkej. Měl bys tam mít baterku. Já jsem někde u elektrického vedení. Jo, ok. Tak tam bych možná trefil. Tak tam nějak zůstaň, zkus tam přežít. No, každopádně, jinak než se potkáme, abych ti tu hru nějak vysvětlil. Jde tady o to, že tě tady nahání rake a ty musíš prostě přežít. Jak se pohybovat, aby tě nechytil, že jo. Neplýtvej staminu, protože jinak když tě najde, tak by bylo dobrý, abys měl jak zdrhat, že jo. Jakoby je lepší, když zdrháš co nejdál a co nejrychleji. Kámo, už jsem tady. Shit, kámo. Když slyšíš tady tyhle já jsem u toho kempu, kámo, a jsem úplně někde jinde. Ale... Já to tady utíkám. A jo, dobrý. No. Já to mám shiftem, já snad tě najdu, no teda. Našel jsem tady ten kemp, ale... Prostě tady jsou nějaký lokace, jo, a tady můžeš prostě dělat různé věci. Třeba na tom, tam kde seš ty, tak tam můžeš nahodit elektřinu, když vypadne. Pak tady máš metal, nebo screw metal, nebo nějak tak. Prostě šrot, který můžeš pak vyměnit v shopu za nějaký pointy a za ty pointy můžeš kupovat nějaký píčovinky prostě z obchodu, co ti prostě pomůžou. Třeba, já nevím, tracker, vysílačka, takový prostě hovadinky. Ty vole, já jsem teďka kde, vole? Jo, já jsem u té cavky. Trouhy vás klein. Ne, já nejsou u cavky, já jsem úplně u rohu. No, kámo, já vůbec nevím, kam mám jít. Já vůbec nic nevidím. Co? Ke mně. No já se jako snažím, ale tady jako... Nevím, ty to vidíš asi líp, ale já to vidím třeba úplně na píč. Jsou všude stromy, všude mě to mate. Co je tady? Oh, ty piču, on je tady. On je tady, on je u mě. Já musím zdrhat, kámo. A nevím, jestli přežiju. Úplně jsem se lekl teďka. A jsou možná mrtvej. Jo, jsem mrtvej. No. Co teď? Já jsem umřel, ale jelikož jsi umřel, tak jsi přešel o svoje všechny věci, ale já jsem měl úplný hovno, takže mě to vůbec nevadí. Ale může se znovu respavnout. No zůstaň tam, však v pohodě, já se tě najdu časem. Ty pičo, ale on je tady, kámo. On je zase u mě, já jsem se u něj spavnul! Dělaj si Jseš u té elektřiny, kámo, nahodí. Teďka vypadla elektřina, teď ji musíš nahodit. Jsem u shopu zrovna. Ty pičo, kurma se tam jde, vole, to bude blízko, kámo. Tady jsem asi nejblíž teďka u tebe, u toho shopu, možná. Yes, kámo, nahodil jsi? Píči, ale já počkej. Ty pičo, já jsem spadl někam do hajzlu. On mě chytil. Ne, nespadl. Zabil tě? On mě chytil. Jo. To se mi ukáže. Pičo, takže teďka bych tam asi neměl chodit, teda. Ale já jsem tam nebyl u elektrárny, on mě zabil už předtím a teď mě zabil znova, víš co? Aha, takže ty jsi to vůbec nenahodil teďka tu elektřinu. Ne. No tak to jsi měl říct, že tě zabil předtím, ne? Ty pičo, vůbec nevím, kde jsou. Hlavně ať už je den, ty vole. Můžeš tady i koupit hodinky, aby ses mohl orientovat časově. Já jsem u té kejvky, já bych tady nechtěl být úplně. Tady je Aiden. Jo. A tam máš právě čas, kdy si můžeš něco nakoupit. Však právě, a máš tady přežít do svítání, že jo, tak o čem já se tahle hra, že jo. Máš tady prostě den, že jo. Jo. No řekni mi teda, kde seš teda. Já jsem uprostřed ničeho, kámo. No, tak to jsme trochu píči. Kámo, já jsem u ty rádiový věže někde asi. Možná. Mě to tady píče všude mata.
Yes, kámo, jsem tady. Našel jsem nějaký lidi, bro. Já jdu nahoru. Já tě zkusím posvítit, aby ses mohl orientovat, počkej. Ono by ti to mělo hodit takový světlo prostě, jakoby okolo všude. Prostě to bys měl poznat a tak nějak bys pak měl vědět, kurma jak a... Píči, on je tady. Co se děje? Jo, tady. Yes. Aha. Ta elektřina je furt v píči, já to nemůžu použít. Já vole, vůbec nevím odsaď, vole, jak se mám jako to. Já vůbec nic nevidím odsaď třeba. Já už se ani... Já taky nevrát. No, pičo, spadl jsem z těch towerů, teď jsem si ubral HPčka, mora. Pičo, barec ne, zabiják jsem. Počkej, ale ta tower je, myslím... Pičo, nese se tady. A já jsem kvůli tomu pomalejší. Až bude den, tak to bude lepší, ne? Já tě nebudu odpovídat na debilní otázky, ty vole, ty fakt máš takový občas úplně stupidní otázky. Tak asi jasný, ne, že to zase nebude lepší, ne, ty vole. No tak já zkusím někam jít, no, snad tě najdu. Pičo, já zkusím najít ten No, mě zase zabije, mám kam zdrát a nemám jak zdrát, vole. Kámo, našel jsem opět lidí. To jsi ty? Píčo, mě se to seklo. To jsi ty. Jo? Yes, zebra, let's go. Tak pojď se mnou. Půjdeme spolu prohledávat. Teďka tady byl, takže musíme co nejrychleji pryč, pojď se mnou, rychle. On je u tebe, utíkej. Jeden, kámo. On nás nezabije. Ne, jeden a on zmizel. Vždycky jak jeden, tak on to. Jsme u busu, kámo. Tohle je další lokace. Vždycky jak tady potkáš nějaký něco rozvalenýho nebo něco takového, jak to je prostě nějaká lokace, prostě něco rozbouraného. Dostal jsi pointy nějaký? Jo, 41. Kámo, jsme u safe houseu. Čum, pojď sem, tady to je dobrá věc, pojď sem. Tady 41 point. No, tady dívej, aha, boom. No, tady si můžeš prostě zavřít, tady si můžeš rozsvítit. Ale bacha ze zhora, tady dívej, když se podíváš nahoře, z toho stropu, tak tam můžeš vylízt. Tady z těch prken. Takže musíme si na to bacha. Takže musíme to vždycky otevřít a rychle zdrhat. A nebo počkat, až vleze dovnitř a pak zdrhat. A pojď se mnou, musíme nahodit tu elektřinu a já si jdu pro mapu ještě. A teď najít jenom ten shop. Já pak strefím zpátky, že ho, tím stejným směrem, jenom co. Jo, tady je kemp. Takže teďka, když půjdeme tamhle, tak se dostaneme k tomu baráku. Tady je kemp. Tady nevím, jestli něco je, ale asi nic. Ale tam je na piču se schovávat. Tam se nemůžeš ani zavřít nic. Ten safe house je asi nejlepší na schovávačku. A když bychom šli od toho baráku doleva, ale jak kdyby tamhle, koukám. Jak jde teďka ten týpek. Nevím, jestli jsi teďka koukal. No. Tak jak chodí ti lidi, tak teďka jdu z obchodu, vidíš? Tak tam tím směrem je obchod. Otevři ty dveře! Jo, můžeš normálně zabouchat, víš co? A týpci teďka nahodili elektřinu, takže můžu používat dveře. Hej, ten čurák nás ne... Jo, dobrý. Jsem si, že nás ne... Tak jste Já vůbec nic nevidím, kámo. Musíš tu červenou páčku. No má baterku si rozsvítit. Otevřel jsem. Ale ono to nejde. On tady u toho stojí nějaké kubko. Ujní čuráku, strouhy. Máme rozsvíceno, blik. Jo a tady v téhle hře, když hraješ na počítači nebo na mobilu, tak se nedá normálně používat chat, ale můžeš, nebo jakoby můžeš vidět bubliny ostatních, ale neuvidíš normální chat. Ten chat uvidíš jen když máš vysílačku. On je tady. Ale musíme dělat hovna. No, po píči. Musíš drhat, kámo. Já jsem teďka tady zavřenej, vole. Já jsem umřel. No, takže teďka pro nás. No prostě když tam máš ty bubliny, tak logicky si s ním povídáš, jo. A když používáš chat, tak si povídáš s někým, kdo není u tebe. Takže musíš používat vysílačku, že jo. Když někdo není u tebe. Tady funguje chat jenom na blízko, co? Hej, otevři mi. Kurva, kde to je? Ty tu nejseš. Já jsem Sonka pustil. Já nejsem, ale. Otevři, dělej. Já nemůžu, ty kokot.
jsem Osenka pustil. Nemůžu, on mě zabil, já jsem Osenka pustil do toho baráku. Já jsem myslel, že tam stojíš a on tam vběhl. Ty jsi prostě píču. Já jsem to dal právě. Já jsem to dal. Já jsem u nějakého hangáru. Kámo, já jsem tady asi taky. Ne, já jsem u toho, já jsem u Pavru. Je tady nějaký červený světilko. Červený světilko, no tak to vím, kde seš, ale já nevím, jak jsem teďka odsaď dostat. Ale já tady u toho Pavru asi zůstanu, nebo já nevím. To mi to pak nechce hledat. Nebo jsem to mám vysrat, já na to si mrdám. On by to taky mohl být, tak jak jsem to obešel teďka já. Ty píčo, já jsem zase zapadl někam do díry. Jaj. Hochu, ale počkej, někam jsem se dostal. Ale dál už nemůžu. Ale schovka je tady asi dobrá. To je ta kejvka, si myslím, tady to. A nebo ta studna. Počkejte, že jsem u studny. Tak už bych teoreticky měl být poblíž baráku. Jinak ten den, nebo teda ta noc vždycky trvá 8 minut. To se dá přežít nějak. Hlavně se musíš furt dívat okolo sebe, víš co? Jasný no. Teďka tady něco otvírám. Ty píčo! To jsem se zase lekl. To jsou takový skurvený jumpscary, já to tak nenávidím. Dobrý, zdrhl jsem. Píčo, na půl staminy jsem zdrhl, kámo. Yes! Ty Já mám píčo. tracker nějaký. Kámo, ty jsi u toho shopu. Počkej, já jsem tady u toho baráku někde, takže počkej, já si musím určit trasu od baráku k shopu. Já jsem, kámo, jsem zase lekl jak baba, vole, úplně. Jaj. Jo, jsem u toho baráku. Takže jsi u toho shopu, jo, teda říkáš. Nejsem u shopu, já jsem něco otevřel. Ale kde? Nevím. Nevím. Pičo, no tak. Já taky nevím. Teďka jsem u toho, u safe houseu. Ale mrdám na tebe. Oh, Já shop. jsem u merchanta. Já taky asi. Že jo? Yes. Jsem tady, broský. Uhni, píčo, jdu si něco koupit. 125 pointů, co za to můžu koupit. Ty máš tracker? Jo. Že jsi sehnal 200 pointů, píčo. Jo, vlastně ty jsi něco otevřel. Tak počkej, já si seženu watch. Mapu. Voltmeter displays the usage of remaining power of the main power station. Jo, jakoby kolik tam ještě energie. Ukaž teda, jak to vidíš? Zapni to. Signál lost. No, tak tam zatím, tak tam nikde nic není, no teda. A jakoby mě to na těch watch, nevím jestli ty to vidíš. Na těch hodinkách. Mara, ty do toho čumíš, pičo. Vidíš to na těch hodinkách? Kolik zbývá? No, teď dívej, aha. Teď byl intermission No. a teď bude těch 8 minut. Za chvíli, počkej. Kam jdem? Teď by to mělo být. Počkej, ti řeknu. Jo, kámo, tudy musím jít. Ne, počkej, já si to musím zjistit já mám mapu, kámo. Pojď sem, posvěť mi. Posvěť mi! Vidíš to? Jo. Dobrý, takže... No, pičo. Shop. Power plant. Safe house. Takže počkej, uhni. Takže musíme jít tudy. Pojď za mnou, kámo. A nezdržuj se. Jo. Ale dělej! Až píču. Jo, my jsme tady. Počkej, takže my jsme... Pojď dovnitř, kámo. Jsme u kempu. Yes. No, u kempu. Base camp jsme, kámo. A jo, to je borec. Takže my od base campu
Kudy se musíme vydat z basecampu? Doleva nebo doprava, píče? Nevím. Počkej, já to zjistím. Protože hnedka u toho je... crashnutý autobus. Myslím teda, že by to mělo být i na tu stranu, nebo ne? Jo. Tak já tady nic nevidím, takže jdeme asi na druhou stranu. Tady je nějaká jeskyně. Jo. Takže... Už vím asi, kámo. Možná. Tímto směrem možná, ale... Pičo, kde seš? Ty ses mě úplně ztratil. Já tě vidím, kámo. Ty pičo! To... Ježiš. Jak se leknul. Já to mr...